Zombie Apocalypse. Takže čau, já jsem Tego a vítám vás u hry jménem Roblox přes VR-ko. Dobré, Google Chrome. A měl bych být tady. Zvětším se to a... Dobré, co budeme hrát? Budeme hrát... Na VR-ko, ještě v rychlosti se tady testavím. VR hands. Počkejte, to udělám teďka takhle, takže... Počkejte, je to myš. Pardon, je to trošičku obtížný. Tak, už se mi to startuje. Tak, teďka se mi to... Jo. Vidíte, že tady dá Oculus Rift, i když já tady dá Oculus Quest a... Takže tím pádem, jo, vidíte, že je tady holka, spadne. Tady máme Space.
si tady dáme takzvanou raketku. Tak. Jo, jsou jiný ještě verze, tady jim dám tu raketku. Nebo se mě ptá, proč? Ha, ty kážu všichni zabil. Tady bez vrchu, skoro vůbec nevím, to je tady bez vůle tady tento vrchol. Tak. Ukážu, že to bude. Sit. Geniál, jak si sedne, jsem napsal.
Jsem jako já? Tak dávám postavu. Tak. No, dobré, hej, já moje obíčko, je to fakt divný, můžu streamovat přes VR kolečku. A zvládli to. No tak to zvládli. A kde? Na dobré. To je to, co vlastně to vyráhne. Jo, mu to dává jak pát. Vidíme, jak dá tady hezky tisky. Thank you.
Proto všechno tady strašně moc. Počkejte lidi. Počkejte lidi, někdo mi volá. Dobré lidi, já už musím. Doufám, že se nám to musím.